Dáme za úsvitu, vymyslíme nějaké plány těžké. A uvidíme. Jo, jaký máš plán? Your men can overpower the camp's patrols, correct? Yes, but... Especially if the patrols are taken completely by surprise. Ma certo. Then we need to liberate several suits of French armor. At dawn, we are going to walk right in. Okay. Ezio Auditore! You are truly a man after my own heart! Magnifico! I will get the armor. My troops will gather it from the dead. We will then depart from the north, so as not to arouse suspicion. Make sure to kill them without a fight. The armor has to stay clean. Nenechte se odhalit. Okay. Zabít 20 vojáků. Ta kafe je dobrá, posmutná hudba, hra je taká epická. Tady byl jeden tábor, kousek se mi zdá. Ti dokonce i tady hore tuším byl, ne? Jo. Či ne? Tady kůšek musí být někde. To určitě je. Však jsem jich tu viděl asi milion. Když jsme zrekonstruovali jen to, a to je moc peněz. Zas tak bohatý není jsme. A, tady je. Tady je dačo. Tady je Romulova zbroj. Tak jak to viděl? Ty otrávené šipky ještě prostě nemáme. A to mi tu hodně chýbá. Otrávené šipky. Nevadí. No něco vyzkoušám. No ale jako... Že by si chcel třeba vylézt vyšší věci, jo? To jako nejde? Vážně? O můj bože. Rekli, aby neodhalili mě. Co kdybych tam na nich poslal? Tot žodnéru. A koně jsem nechcel. Kých tam na nich, tak to šikovně. Ale proč po něm nejdete? Ne, střelit nechci. No, to jsem nechtěl, přesně tak, pardon, paní Rámové. Za menší zdržení, ale jsem se trošku do toho musel dostat. Jo, vyleze, paráda. Ty běž tam. OK. To by bylo. Na nich bočí. Len do nich. Len tak dalej. Tak. No, už jich vyriďte. Jo, našel se si, no. Na koníkovi.
Ši kterých je jak uličníků. Kde jsou? No, pojďte, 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 pojďte. Čekuji, já jsem o tu skupinu došel, alebo ne? Ten kůň furt za mnou chodí jak cigáň. Už na to nebaví. Dokonce se mají s koněm splynul. Běžte na ní, chlapi. Já se takto dálím z toho, aby mě henty neviděli tam. Tak. V skutku beťářsky to tu. Lovím. Tak, šikovně. Len. Tak. Dalej. Hezký. A mezi tím. Běžte. Pomoc hen tam tým. Aby se nareklo, hen tam je ťažko odenec. Tak na ňo chlapi, jo, hezky. No ale běžte pomoc jemu. Čau, cica. Dobre, ještě jedného. Ten je hen. Tak je po nich. Není ještě. Je. Uhua. Motherfucka. Vypotřeboval už toho Leonarda spáchat. Asi v budoucím díle. Spácháme Leonarda a musím si už od něho nakoupit ty věci, lebo to nejde takto toto. To nejde takto toto. OK, co tu máme? Jen to jsme zesbírali, Leonarda máme kůček tady. Mohli bychom jít oslobodit toto. V skutku. V skutku beťářské. Zdali dovolí nám to hra? V mísica. Zde? Dovolí. Skutku beťářské. A ty dlouho nevydržíš, chlapče. Sorry, kámo. Hop. Hop. Hopity hop. A dárky je Tuna, kapitán byl. To byla jedna z takových těch lepších veží. Co jsou aj rád. Trhni to. Žádné plagáty tady o mě nebudu vysat. Tak šikovný. No, už jsem se lakel, že to nechceš. Vylézt, teci. Tak pojď. No, aha. Aha, tak to zapal. Věž je prostě distrikt je náš. Ináč to nebylo ani nic, ináč to nebude. Jump! Wee! Wee! Až ty vojáci by mohli zmiznout. Ale no! No pot, tak, a už je dokonán. A špikando. No, můžeme najmout Frišku dalšího rekruta, který je tady. Taky ochlapí do nich. Už ty.
No tak, koníci. Koníci u toho. Další ženská. Paráda. No. Tak. The revelation of Roma has begun. Teach me to fight them as you do. Jo. Utíkej, holko. Utíkej, dzívča. Do cechu. Tak vylepšíme toto. Víte, asasinu. Paráda. Jak nečekané. To bych nečekal. OK, ten může Brákovi prachy nedám. Koupíme ještě tady banku. Kde pak je ta banča? Banka je toť. Tady. Jak beťarsky schovaná. To je, nevím, schovávají to přede mnou, všeli jak ti kokos. Dobré. Další prašilo ještě tady doktora. Si koupím. Protože ten se bude také hodit. Takto potvrdit paráda. It's so cool. Lékary. Není, zrovna bych si u něho hlal nakoupit. Vyléčit. Ano. Yes, my lord. A lékařské zásoby, jasně, nakoupíme, why not. Ano, Primut, hovorím ti, že hej, ty Peťa. Tak, to by byla. Take care. Jak povíš, bratem? Tak, a ještě. Já hned úkol, Axa. Do něho vrhně mi. Když je tak kůštěk. O, nezavřaj. A tak jo, sprintujeme. Za co jsme zase hledaný, že jsme furt iba hledaný. Jo, tady už nás bude čekat Bartolomeo, přizličený. Tak se nemýlím. Hop. Hop. Jo. Tak jo, Bartolomeo. Mluvit a jdeme na to. Jde mi do akce vody. Bring me a suit of that perverted armor. You are not wearing one. What? It is part of the plan. You surrender to us, we are bringing you to the Baron. Ah, yes. Then what? A co bodo? Attack on my signal. Bene. Go change your okay. Don approaches. Get into formation. Sformujte se, beťáry, no a nechte... Nechtejte žádný čtvereček, no. Tady budu hodně potřebovat strýca Kušu. Nasledujte Bartolomeo, jo, taky, OK. No tak. Zásadný kumváš, tak zpomalí ty kokos, ježišmarja, chlapi. Spamatujte se. No. Když jsem hovoril, ten příští díl si hodíme toho Leonarda. Nech porobíme mu nějaké věci. Jo, já ještě nejsou furt odhalený, to je dobré. Jo. Tak to bylo láky šťastí. Oni se rozběhli po nich naštěstí. Friško jich okradní. Tak, paráda. We cannot deviate or the Duke's men will know something is wrong. The Baron thinks Cesare will allow the French to rule it. Nesmím se jim moc zdálit. Tuto misi jsem celkovo vůbec nemal rád, vždycky se mi kazila. A vy se strašně kýchl. Omlouvám se, páni a dámové. Tak jo, musíme zničit
tři cíle bez toho, aby si nás všimli. Takže já zkusím použít tady beťářského asasina. Tady si vylezu. Nikdo mě neuvidí. Oni zabijou jeho. Skutku precízné. Já si preběhnu tady. A zabiju. Ne, toho jsem nechcel. No tak, tak. Skutku beťářské. Skutku. No tak, no tak, no tak, no tak. Skutku beťářské. A, dobré, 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 dobré. To půjde, to půjde. Ne, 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 tak. Dobré. Skutku beťářské. Tak. Tak, ale oni to dají. No. Tento tábor byl vždycky nejhorší. Ten je poslední. A ten je nejhorší, se mi zdá. Cože? Musím se zbavit. Jen tam toho beťára. Ale nesmím já vidět. Asasinu. Jo, mám paráda. Teď to by mělo být v klidě. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Drž to. Dobré, dobré. Dobré, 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 dobré. Paráda, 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 paráda. Nech ti smrt, jo. Tak toto jo. Normálně jsem nečekal, že se mi to takto perfektně povedlo. Vy se jste zás neuvěřitelně kýchnu, to mluvám se, páně rámové. Ale si vás takto obťažuju. Týmto mojím smrkáním a nějakým oným. A nevychovaná s těma. OK, tak my se pustíme tady. Do hlavného sídla toho generála těch Francouzů. Takže uvidíme, jak to vykoumáme, jak to Ezio promyslel, protože nám nic nerekel. Open the gate. Montreal. You speak French? There were a couple of French girls in Firenze. Haha. Tak ve Florencii bylo že vraj onych Francouzek. S kterýma Ezio asi měl nějaké ty beťářstva. A nějaké ty asi hrátky alebo co. Nevím si to představit. Jak to jináč myslel. Tak vidím, že se nacházíme v skutku velkém táborisku a nás je iba 21 teoreticky se mnou. Nás je a s oným je jich 22, když jsme potřebovali 20 oných těch zbrojí. Počkat, vlastně zbroj mám já, takže ano. 21, Bartolomejovi nemá. Parada, parada, parada. Not bad, not bad, not bad. Tak no ale, tady už se blížíme k schodům. Tady by měl...